Dneska pro vás mám základní desku nezvyklého názvu ROG Maximus Z790 Hero BTF. BTF znamená Back to Future, anebo taky Back to Front, a z toho názvu možná vytušíte, o co se vlastně jedná. Zadní strana krabice nám ukazuje hlavní keypointy této základní desky a asi to nejzajímavější je hned ten první zvýrazněný, řekněme, řádek Hayden Connector Design, a nebo potom taky Graphic Card High Power Slot, který umí až 600 W, a to si ukážeme při samotném balení základní desky. Pokud otevřeme balení, tak tam najdeme pochopitelně samotnou základní desku, ale také hromadu příslušenství, ať už to jsou samolepky, potom instalační manuál, a nebo tady takováhle věrnostní kartička, ale taky v této části Wi-Fi 7 antenku, která je nacvakávací, a to si ukážeme v praxi. Samotná základovka je klasického Hero designu, ale jak tak už přejíždím kamerou, můžete si všimnout několika zvláštností. Kde tak sakra jsou ty napájecí konektory? Zde nejsou nahoře, na boku, dokonce ani tadyhle, takhle ze strany. Žádná 24 pinovka, ale u zbočního záběru vidíte asi, kde se bude skrývat ten zakopaný pes. Základovka Maximus Hero BTF ze 790 má brutální napájení. Pokud se nepamatuju správně, má 21, řekněme, napájecích fází pro procesor plus IGPUčko. A ty jsou více než 90 amperové, co se týče MOSFETů samotných. Takže skutečně ani 14900KS, který teďka nedávno vyšlo, tak se nemusíte bát o jeho napájení ani při taktovaném stavu. Nejzajímavějším potom součástí může být právě tenhle ten speciální konektor pro grafické karty BTF designu. Znamená to v praxi to, že do tohoto slotu vrazíte jak obyčejnou kartu, může to být MSI, Gainboard, Asus jakákoliv, nebo řekněme Sapphire, prostě co vás napadne. Nicméně, pokud chcete využít tenhle ten konektor pro BTF, tak BTF grafiky vyrábí pouze značka Asus. A je jim například, nebo jsou jim například 470 Ti Super Wide Edition v TAFu, nebo respektive v TAF Gaming edici, nebo potom 490 v ROG Strix edici BTF, čili opravdový brutál high-end. Najdeme zde několik funkčních tlačítek, pochopitelně napájení pro chladič, eventuálně vodní pumpu je takto zepředu, protože to zapojíte vždycky a tam až ten jeden kabílek tolik nevadí. A pak tu vidíme diagnostický displej a také funkční tlačítka pro samotný start a nebo takzvaný flex key, kde flex key si můžete nadefinovat BIOSu na několik funkcí. Tady vidíme masivní heatsink a tento první slouží pro primární M2 slot, respektive nachází tam M2 slot a ten umí teoreticky až PCI Express 5.0. Nicméně pozor, u Intelu je to dáno také tak, že bere tu PCI Express 5.0 z PCI Expressu pro grafiku, tudíž pak vám toto jede v 8 rychlostní PCI Express 5.0 a tady pak jsou 4 linky pro M2 disk typu PCI Express 5.0. Nicméně 5.0x8 není limitací ani pro aktuální výkony grafické karty, takže vás to až tolik trápit nemusí. Podívejme se na samotnou konektorovou výbavu, kde nechybí ani dvojce Thunderboltů typu 4 a vidíme tady taky spoustu dalších USBček 5GB nebo 10GB 2,5GB lanku a překvapivě nově Wi-Fi 7 modul a nacvakávací anténky. Wi-Fi 7 se můžeme nastavit i pomocí softwaru, kdy tady je přímo software pro optimalizaci vlastně síly signálu a ten vás fakt provede, kam antenku umístit, jak ji natočit pro co nejlepší výkon a přenos bezdrátovou technologií. Pod tímto kovovým heatsinkem, který dává designový nádech, ale taky funkční nádech pro další M2 pozice, můžeme tady nalézt, pokud si pamatuju správně, další 3 pozice pro M2 disky. Ty jsou však už PCI Express 4.0, čili toho nejběžnějšího moderního standardu používaného v praxi.
Základovka podporuje ve těchto čtyřech slotech až neuvěřitelných 256 GB DDR5, a to o rychlostech přes 8000 MTS. Nicméně počítejte v praxi s tím, že pokud usadíte všechny čtyři sloty, tyto frekvence nejsou, tyto přenosové rychlosti nejsou dosahovány, ale spíš počítejte okolo těch maximálně 5600 až 6000. Já domnívám se, že většina z vás ten bude používat 2x16, eventuálně 2x32 GB moduly, s tím si vystačíte ještě několik následujících let. Zaměřme se ještě nakonec na zadní stranu PCBčka, kde se právě nachází samotné konektory. Proto vlastně BTF, Back to Future, Back to Front, napájecí pro CPU 8 piny, 24 pin, power delivery a 60W, přední USBčko. A tento zajímavý konektor, který umožňuje až 600W pro grafickou kartu typu BTF. Samozřejmě další konektivita zůstává stejná, včetně ARGB a FAN konektorů. Doufám, že se vám vlastně recenze tohoto produktu líbila, a to také ještě musím podržet, abyste měli ten závěrečný pohled na základní desku, a uvidíme se u dalšího hardware videa.